Proč se tenhle nůž jmenuje Pig Hunter, pochopíte hned, že ho vytáhnu z pouzdra. Je to lovecký dobíjecí nůž, velice ostrý, ale má žebro, který ho zpevňuje. Takový má trošku parametry bajonetu vojenského, ale je ostrý, na rozdíl od bajonetu. To normálně ostřený, ostří. Většinou bajonetu si neuříznete ani chleba, tímhle uříznete cokoliv. Je to vážně míněný, existují na světě lidi, nedávno o tom byl pořád v televizi, v Austrálii přemnožený prasata, tak se najdou maníci, kteří jako zábavu mají zabíjet tyhle ty pašíky divoký nožem. Je to docela nebezpečná záliba. Ale férová proti střílení z Kalašníkova třeba, co se tam dělá normálně, tak to zabíjení nožem je trošku férovější. Příroda nám nedala drápy ani zuby, ani pořádný sluch, ani zrák, ani čich. Ale když si vezmeme do ruky tohleto, tak pašík nemá šanci. Rozdíl je jenom 30 cm oceli. Chlap bez nože nemá šanci, chlap s nožem je predátor. Krásný kousek. Tops dodržel i takovou loveckou tradici a dal k tomu kožený pouzdro krásný a taky velice skladný na kůži.